Na číslo 3 nastupují Dominik Hráček, Martin Zadorov. Na Tatavy 1 utkání Olšák Míka zvítězil Dominik Olšák. Na Tatavy číslo 3 se připraví Jiří Petr a Matěj Vyhnal. Na Tatavy číslo 1 nastupují ženy do 63 kg. Sonia Žňany, Polsko a Vedla Hlavová žil z hranice. Připraví se Eva Kupková, PSK Žilhradec a Hanna Konešová, PSK Žilhradec. Tam je číslo 5.